Viděl jsem v jednom rozhovoru nedávno, že se ti, ne tenisově, ale vzhledově, že se ti líbí Kristýna Plíšková teda. To jsem viděl někde na internetu, jsem to zachytil. Je to z léta, myslím, někdy nějaký rozhovor s Liborem Basíkem, naším kolegou taky z O2 televize, tak to pořád platí? Nebo už proběhly nějaký námluvy od té doby? Tak platí to, tak nebudu říkat, že to neplatí, no. Nic se nezměnilo, ne? No, tak zatím to platí, no. No a už jste nějak jako v kontaktu, nebo? Moc nejsme, no, tak jsem mladší hodně. Jo? A to je problém, jo? Já nevím, asi jo. A zkoušel jsi to aspoň teda nějak, nebo mám ti v tom nějak pomoct? Asi ne, dobrý. Ne, jo, nepotřebuješ to. Dobrý, no. Dál máme jít dál jako tematicky. Další otázka, no. A jsi svobodný teď, teda single, nebo máš přítelkyni? Nemám přítelkyni. Nemáš přítelkyni. Si, nemám. No tak mám se teda zeptat, nebo? Uvidíme.